No a pak tady plně trochu kontroverzní názor bude asi. Teďka budu chtít po Orsim, aby mi tady hokejky nové řady Supreme poskládal podle toho, jak si myslí na první dom, jak na něj působí od nejlepší po nejhorší. Já vidím vlastně první v životě, takže nemám absolutně tušení, která je která ještě. Poskládal bych to takhle. Tu první by dal jako nejhorší. Takže tahle nejhorší, to vychází jako model F40, asi to ještě potvrdím, ano. Potom třetí bych dal asi tuhle. OK, tak to je hokejka Supreme Pro. No a pak tady plně trochu kontroverzní názor bude asi, protože já bych tu fusku, kde je fuska? Tady je fuska, já bych ji asi nedal na první místo. Já bych dal na první místo tady tuhle, nevím, co to je za kolikátka to je. To je F50 Pro. F50 pročku bych dal možná před fusku. Nejsem si jistý proč, prostě mám takový z ní lepší pocit prostě. Mám si prostě lepší feeling, když to řeknu blbě. Nevím, jak to jinak popsal, prostě přijde mi líp vyvážená, lehkosti je to skoro stejný, už bych řekl, že to jako nepozná pořádný člověk. Takže bych dal tuhle na první místo a tohle by byl můj výběr, kdybych si vybral hokejku.